Dobrý podvečer, přátelé. Přežili jsme zase jeden týden a máme tu pátek 19. července a to je 201. den roku, takže do jeho konce nám zbývá už pouhých 165 dní. A v tento den slaví svůj svátek Čenikové. Tak jako obvykle si k tomuto jménu řekněme něco bližšího. České jméno Čeněk má i svou latinskou podobu a také okázalý význam. Je jménem vítězů a šampionů. Toto mužské jméno patří k těm několika, které nemají ženskou variantu. Prostřednictvím svého latinského původu je příbuzné se jmény Vincenc nebo Viktor. Významově je mu blízké i staroslovanské jméno Česlav. A jednou z domácích verzí je jméno Čenda. Mužské křesní jméno Čeněk je počeštělou podobou latinského jména Vincentus. Jméno se vyvinulo z italské verze jména Vincenzo, čeština ho přebrala jako Vincenz, aby následně vzniklo jméno Čeněk a dalšími variantami jména jsou pak i Vincenz a nebo Viktor. Význam jména vychází z latinského Vincenz, které se dá přeložit jako vítězný, vítězící a nebo ten, kdo přemůže ostatní. Čeňků je plý u nás 1526, čímž to pádem je můžeme zařadit na 144. místo, co se oblíbenosti týče. Když jsem řekl, že toto mužské jméno patří k těm mnoha, které nemají ženskou variantu, tak ještě dodám, že mají tu výsadu, že jsou dnes v kalendáři sami. Podíváme-li se do světa, tak zjistíme, že na Mainmáru jeden mučedníků, v je den národního osvobození a to od roku 1979, no a v Laosu je den nezávislosti. Tím jsme se plynule dostali k našemu malému historickému okénku. K 19. červenci roku 2781 před naším letopočtem se datuje předpokládaný začátek egyptského kalendáře. V roce 1524 začala v německém Schwarzwaldu selská vzpoura. A v roce 1595, 19. července, astronom Johannes Kepler dokončil svou teorii geometrického uspořádání vesmíru, když učil na univerzitě ve Štýrském hradci. 19. července 1770 bylo v Brně zavedeno číslování domů. Domovní znamení tak přestala být orientační pomůckou a zůstala jen ozdobou fasád. Významná změna pak přišla v roce 1867, kdy po deseti letech příprav Brno splnilo císařské nařízení o jednotném systému pojmenovávání ulic a číslování domů. A 19. července roku 1870 Francie vyhlásila válku Prusku. Roku 1900, 19. července, bylo otevřeno 8 stanic první linky pařížského metra. A v roce 1907, 19. července samozřejmě, mladoboleslavská firma Laurin a Clement se přeměnila na akciovou společnost. O sedm let později, 19. července 1914, Bartoloměj Novák získal povolení a začíná na svém pozemku v Žabovřeskách stavět brněnské kino Lucerna. Jde o druhé nejstarší dosud existující kino na území České republiky, tedy alespoň co já vím. A v roce 1921, 19. července, Národní schromáždění přijalo zákon o podporách v nezaměstnanosti podle tzv. genského systému, kdy podpory poskytují odbory. 19. července 1968 ústřední výbor KSČ odmítl kritiku československých poměrů vyjádřenou v Břežněvově dopisu, jehož text schválili také představitelé Bulharska, Maďarska, Polska a NDR na schůzce ve Varšavě. A 19. července 1974 smlouva o normalizaci vztahů mezi Československou socialistickou republikou a Spolkovou republikou Německo vstoupila v platnost. Dnešní malé historické okénko uzavřeme 19. červencem roku 2012. To byla zahájena přes čtyři roky dlouhá bitva o syrské město Alepo po konci malého historického okénka je na řadě pranostika nebo pranostiky, ale pokud v daném dní žádná není, nebo k danému dní žádná není, což je dnes, tak už jen přidám teplotní rekordy vstažené k dnešnímu dni. Takže nejchladněji bylo v roce 1786 pouhých 9,5 stupně Celzia, zatímco v roce 2006 bylo naměřeno 34,4 stupně. Průměr spočítaný k 19. červenci je pak rovných 19 stupňů. To by bylo vše na úvod, a monitor se může vydat na svou pouť mediálním prostorem. Ovšem, než se tak stane, tak si vás, přátelé, dovolím upozornit na to, že dnešní monitor jsem pojal trochu jinak než obvykle. To proto, že druhou část začneme příspěvkem, jak se dnes s oblibou, budu-li volně parafrázovat, říká, je delší než dlouhý. Takže druhou část monitoru začneme zajímavou analýzou, která ač dlouhá si zaslouží jít na světlo boží, nepě a o tom jsem přesvědčen výborná a tím pádem za to stojí. Tak a nyní nastal ten čas, kdy se monitor vydává do mediálního prostoru. Má na to zhruba hodinu a 52 minut. Nejprve se podíváme do Rakouska. Je tady server Islamizace.cz a Helena Malotová. Islamizace zesiluje. Muslimové v Rakousku založili politickou stranu. Stejně jako i v jiných evropských zemích, i v Rakousku byla právě založena islámská politická strana IPE. To E, to je O, které má přehlásku nebo tzv. umlaut. Následuje německou muslimskou stranu DAVA, která se již pokusila o vstup do Evropského parlamentu. IPE má sídlo ve Wiener Neustatu a zbudila u politiků velké obavy. Lidovecký starosta za EVP Schneeberger se právem domnívá, že založení islámské strany může vytvořit živnou půdu pro fanatismus a bude ještě víc rozdělovat společnost. Stejně reagoval místo starosta za rakouské sociální demokraty Wienernojštatu Spengler, který je přesvědčen, že se rozjitřené nálady v zemi tímto aktem zaručeně nesklidní. Odborník na otázky islámu Ednan vidí nebezpečí v zakládání politických stran, které mají přímo v programu politicky zastupovat náboženské zájmy. Islamistické organizace mají za cíl vytvořit islámský stát a společnost orientovanou na šáriu. Patří k tomu omezování svobody, povinnostnosti šátky a středověké trestní právo. Tolik Německo, tolik Rakousko dnešních dní. Počet muslimského obyvatelstva v Evropské unii dramaticky narůstá, a tím bude rychleji růst i požadavek na politické zastoupení a prosazení vlastních náboženských právních a politických cílů. Naši sudeťáci budíš našim sousedům hořkou, i když doposud odmítanou a nepochopenou připomínkou. A dále je tu P.P. Escobar v překladu pro zvědavce. Jsme na to a jdeme si pro tebe. My jsme svět, my jsme lidé, my jsme na to. A jdeme si pro tebe, ať si kdekoliv, ať chceš nebo ne. Říkejte tomu nejnovější popová iterace mezinárodního řádu založeného na pravidlech, řádně pokřtěná na 75. narozeninách NATO ve Washingtonu. No globální většina už byla varována, ale mozky z technofeudalismu bývají redukovány na kaši. Takže na místě jemné připomenutí. Bylo to uvedeno již v prvním odstavci společného prohlášení o spolupráci mezi EU a NATO, vydaného 9. ledna 2023. Budeme dále mobilizovat kombinovaný soubor nástrojů, které máme k dispozici, ať už politických, hospodářských nebo vojenských, abychom sledovali naše společné cíle ve prospěch jedné miliardy našich občanů. Oprava sotva 1 milion část 0,1% plutokracie rozhodně ne 1 miliarda. Střih na deklaraci ze samitu NATO v roce 2024 zjevně hvězdně průměrně redigovanou Američany, s níž ostatních 31 různých vazalských členů řádně souhlasilo. Zde je tedy hlavní strategický trojlístek NATO pro rok 2024. Za prvé, Převážná většina těchto prostředků bude rozpuštěna v průmyslově vojenském komplexu na praní špinavých peněz. Za druhé, násilné uvalení dodatečných vojenských výdajů na všechny členy. Za třetí, masivní zvyšování čínské hrozby. Pokud jde o znělku pořadu NATO 75, ve skutečnosti existují dvě kromě čínské hrozby, závěrečné titulky, je druhou úvodní titulky Svobodná Ukrajina. Text písně zní asi takto. Vypadá to, že na Ukrajině válčíme s Ruskem, ale nenechte se zmást. Na to se války neúčastní. No a v Kijevě dokonce zřizují kancelář na to, ale to jen proto, aby koordinovali produkci pro válečný seriál Netflixu. Ti zlovolní autoritáři. Odcházející epileptická deska z norského dřeva, vydávajícího se za generálního témníka NATO, před příchodem jeho holandského Gouda nástupce, předvedla docela slušný výkon. K vrcholům patří jeho ostré odsouzení rostoucího spojenectví mezi Ruskem a jeho autoritářskými přáteli v Ázii. Ve smyslu autoritářských vůdců v Iránu, Severní Koreji a Číně. Tyto zhoubné entity všechny chtějí, aby na to selhalo. Čeká nás tedy mnoho práce s našimi přáteli v Indopacifiku. Indopacifik je hrubý výmysl mezinárodního řádu založeného na pravidlech. Nikdo v celé Asii nikde ho nikdy nepoužil. Všichni se odvolávají na Asii a Tichomoří. Společné prohlášení přímo obvinuje Čínu z podněcování ruské agrese na Ukrajině. Peking je označován za rozhodujícího podporovatele válečného úsilí Kremlu. Autoři scénáře na to dokonce Číně přímo vyhrožují. Čína nemůže umožnit největší válku v Evropě v nedávné historii, aniž by to mělo negativní dopad na její zájmy a pověst. Jako protiváhu takové zvůli bude na to rozšiřovat své partnerství s indopacifistickými státy ještě před prohlášením na samitu ztráceli Global Times těch nesmyslů chladnou hlavu. Pod humbukem ze strany USA a NATO se zdá, že Čína se stala klíčem k přežití Evropy a řídí osud rusko-ukrajinského konfliktu jako rozhodující mocnost. Kýčovitá retorická slavnost ve Washingtonu Peking rozhodně nezasáhne. Hegemon chce jen proniknout hlouběji do Asie a snaží se vytvořit azijsko-pacifistické NATO, které by pomohlo dosáhnout indo-pacifické strategie USA. Jihovýchodní Ázie prostřednictvím diplomatických kanálů v podstatě souhlasí. S výjimkou koupených a zaplacených pomílených Filipínců si nikdo nepřeje vážné turbulence v Ázii a Tichomoří, jaké NATO rozpoutalo v Evropě. Zhou Bo, vedoucí pracovník Centra pro mezinárodní bezpečnost a strategii na univerzitě Tsinghua, a důstojník ve výslužbě také odmítl indopacifické vylomeniny ještě před samitem. Výborně jsme si o tom vyměnili názory koncem loňského roku na fóru v kazašské Astaně. Ať už se stane cokoliv, Excepcionalistán zůstane v plném proudu. NATO a Japonsko se dohodli na zřízení nepřetržité linky přísně důvěrných bezpečnostních informací. Počítejte tedy s tím, že krotký japonský premiér Fumio Kishida posílí klíčovou roli Japonska při budování azijského NATO. Každý, kdo má mozek od Urumči po Bangalore, ví, že heslem v celé Ázii pro výjimečné je dnes Ukrajina zítra Tajvan. Naprostá většina zemí ASEAN a snad i Indie na to neskočí. Jasné je, že cirkus NATO na 75 je naprosto bezradný a nepřející vůči tomu, co se stalo na nedávném samitu Šanghajské organizace pro spolupráci v Astaně. Zejména pokud jde o Šanghajskou organizaci pro spolupráci, která je nyní postavena do pozice klíčového uzlu při zavádění nového kolektivního bezpečnostního uspořádání v celé Eurázii. Pokud jde o Ukrajinu, Medvěděv opět v nenapodobitelném stylu přednesl ruskou pozici. Washingtonská deklarace ze samitu z 10. července zmiňuje nezvratnou cestu Ukrajiny do NATO. Pro Rusko jsou přijatelné dva možné způsoby, jak tato cesta skončí. Buď Ukrajina zmizí, nebo NATO. Ještě lépe však obojí. Souběžně s tím Čína provádí vojenské cvičení v Bělorusku jen několik dní poté, co se Minsk oficiálně stal členem Šanghajské organizace pro spolupráci. V překladu zapomeňte na expanzi NATO do Asie, když Peking už dává najevo, že je velmi silně přítomen na údajném zadním dvorku NATO. Vyhlášení války Eurázii Michael Hudson opět připomněl všem, kdo mají mozek, že probíhající válečné štláčské představení NATO nemá s mírovým internacionalismem nic společného. Jde spíše o unipolární vojenskou alianci USA směřující k vojenské agresi a ekonomickým sankcím s cílem izolovat Rusko a Čínu. Nebo přesněji řečeno, o izolaci evropských a dalších spojenců od jejich dřívějšího obchodu a investic s Ruskem a Čínou, čím se tito spojenci stanou na Spojených státech závislejšími. Prohlášení NATO z roku 2024 je ve skutečnosti obnoveným vyhlášením války, hybridní i jiné, proti Eurázii a také Afroeurázii, ano všude od Afriky po Blízký východ se slibuje postupující partnerství. V procesu integrace Eurázie jde o geoekonomickou integraci, včetně, a to je rozhodující, dopravních koridorů spojujících mimo jiné zeměpisné šířky severní Evropu se západní Azií. Pro hegemona je to největší noční můra. Eurázijská integrace odvede západní Evropu od USA a zabrání tomu věčnému vlhkému snu kolonizaci Ruska. Uplatnil by se tedy pouze plán A a to naprosto bezohledně. Washington doslova rozbombardoval rusko-německou integraci Nord Stream 1, 2 a další a z vazalských zemí vyděšených, rozladěných Evropanů udělal potenciálně velmi nebezpečné místo hned vedle zuřící horké války. Včera jsem nahlédl do vzhledu RU, a mám tu pro vás z něj dva komentáře. Rusko označuje ukrajinskou strategii námořní bezpečnosti za šílenou. A vojenský expert Sivkov označil zelenského strategii námořní bezpečnosti Ukrajiny za frašku. Ukrajinská strategie námořní bezpečnosti je v praxi nerealizovatelná a vypadá jako fraška. Tento názor vyslovil vojenský expert Konstantin Sivkov v rozhovoru s listem Vzgrad. Připomeňme, že dokument počítá s tím, že Kiev bude organizovat společné námořní hlídky s partnerskými zeměmi v Azovsko-Černomorské pánvi a že Ukrajina vybuduje námořní síly. Ukrajinská strategie námořní bezpečnosti je jen výmysl zelenského kanceláře a řekl doktor vojenských věd Konstantin Sivkov. Upozornil na některá ustanovení dokumentu. Hovoří se v něm například o provádění námořních hlídek v Azovsko-Černomořské pánvi s partnerskými zeměmi Kijeva. Azovské moře je vnitřní moře Ruska – Ukrajinské vedení si však nadále myslí opak a proto také dává na papír plané úvahy. To však na situaci nic nezmění. Kuriozní se zdá být i klauzule o budování ukrajinských námořních sil se všemi druhy ozbrojených sil, pokračoval expert. V zemi dnes neexistuje žádný funkční loďařský průmysl, ten byl vlastně poražen. Proto může nepřítel sadit jednak na výrobu pouze lodí bez posádky a jednak na kup lodí ze západních zemí. Pokud jde o pořádání cvičení a manévrů, které by zajistili stálou přítomnost sil NATO v Černé moři, vypadá toto ustanovení podle jeho názoru šíleně. Mluvíme samozřejmě o lodích USA a Velké Británie, ty by ukrajinské vedení rádo vidělo v Černé moři na prvním místě. Jiná věc je, že to nebude možné realizovat při nejmenším proto, že Turecko je nepustí přes Bospor a Dardaneli. Kromě toho pochybují, že k takovému kroku přistoupí samotné alianční země, vysvětlil vojenský expert. Výskyt lodí na to v Černé moři je vážnou hrozbou především pro tyto samotné lodě. Proto se nabízí rozumná otázka. Proč by tam měla aliance posílat své síly? Kvůli tomu, aby se zalíbila Zelenskému, to je přece směšné. Strategie Ukrajiny potvrzuje její závislost na západu a vypadá nerealizovatelně. Tak schrnuje expert. Plnění ustanovení nezávisí na Kijevě, ale na partnerských státech. Ty však mají vlastní vůli, vlastní zájmy a na tuto strategii se orientovat nebudou, uzavřel Sivkov. Již dříve Volodymyr Zelenský podepsal dekret, kterým bylo uzákoněno rozhodnutí Rady námořní bezpečnosti a obrany o strategii námořní bezpečnosti Ukrajiny. Účelem dokumentu je zajistit připravenost, komplexní a účinnou prevenci a reakci na hrozby pro námořní bezpečnost země vznikající na pobřežních územích, v jejich námořních prostorech, jakož i v dalších oblastech Světového oceánu, které jsou předmětem hospodářských a jiných zájmů Ukrajiny. Mezi úkoly strategie patří vybudování námořních sil Ukrajiny, provádění cvičení a manévrů, které zajistí stálou přítomnost sil NATO v Černé moři a organizování společných nebo s partnerskými zeměmi koordinovaných bezpečnostních misí, námořních hlídek v Azovsko-Černomorské pánvi. Dokument vznikal několik let. V roce 2023 bývalý tajemník Oleksij Danilov uvedl, že cílem strategie je, aby se země stala námořním státem. Ukrajina ztratila přístup k Azovskému moři poté, co se jich záporožské oblasti a část chersonské oblasti dostali pod kontrolu Ruska. A vzgliad RU po druhé. Polsko vykazuje známky rozumu v hysterii kvůli ruské agresi. Z Polska přišly dvě protichůdné zprávy týkající se Ruska. Na jedné straně polský prezident Andřej Duda očekává blízkou válku s Ruskem. Na druhé straně Polsko upustilo od myšlenky poslavit na hranici s Kaliningradskou oblastí rozsáhlá obraná opevnění. O čem tento paradox vypovídá a proč polská armáda nevěří v nadcházející ruský útok? Ještě v květnu Varšava ujišťovala, že bude pracovat na posílení své jediné pozemní hranice s Ruskem v Kaliningradské oblasti. Polský premiér Donald Tusk prohlásil, že pro případ možné eskalace konfliktu s Moskvou bude připraveno všech 204 kilometrů hranice, budou vybudována opevnění, označena místa pro případná minová pole, postaveny ploty, vybudovány náspy a dokonce vysázeny lesy. Na hranici se plánovalo umístit nejpočetnější a nejmodernější monitorovací systémy a také vytyčit palebná postavení. Tyto plány nikoho nepřekvapily, navíc jsou zcela v souladu s dříve vyslovenými záměry zemí na to, vybudovat na hranicích s Ruskem mohutný pás opevnění. A náhle, nedávno, šéf Polského ministerstva vnitra Tomáš Semoniak oznámil, že na polsko-ruských hranicích nebudou postavena tak mohutná opevnění, jako jsou ta na polsko-běloruských hranicích. Jinými slovy, Poláci neplánují vybudovat Tuskovu linii na hranici s Kaliningradskou oblastí. Tvrdí, že ploty z ostatného drátu, které tam byly instalovány dříve, jsou zcela dostačující. Někteří odborníci se domnívají, že zrušení plánů na výstavbu opevnění na hranici s Ruskem se vysvětluje nedostatkem peněz. Tuskově vládě se podařilo rozkolísat už tak nestabilní doplňování rozpočtu natolik, že na záležitosti, na které není nutné vyčlenit šílené částky, s ohledem na povinnou korupci v takovém případě jinak není cesty, nejsou peníze, stejně jako vyhlídky na jejich získání, píše specialistka na polonistiku Kristina Ismagilová. Verze o nedostatku finančních prostředků má právo na existenci. Nedávno bylo například rozhodnuto, že strategicky důležité elektrické vedení Harmony Link mezi Litvou a Polskem bude položeno na souši, nikoli na mořském dně, jak se původně plánovalo. To je mnohem levnější způsob, takže jde o úsporu. Na druhou stranu se najdou peníze na základní cíle, které Varšava považuje za přímo související s národní bezpečností. Například hranice s Běloruskem se vyzývavě posiluje, od srpna se navíc počet vojáků podílejících se na její ochraně zvýší ze 6 tisíc na 17 tisíc. Půjde o součást operace Bezpečné podlesí, jejímž účelem je podle prohlášení podpora pohraniční stráže. Jinými slovy, polská vláda přes všechna svá prohlášení o agresivní Moskvě nevidí ze strany Ruska žádné reálné nebezpečí a proto se zdráhá vynakládat peníze na posílení hranice s Kaliningradskou oblastí. Varšava dobře vidí, že Rusko nepředstavuje žádné nebezpečí. Ano, v Kaliningradu se nachází jedna ze základen baltské flotily, ale pokud jde o pozemní síly, ty jsou tam přesně v počtu potřebném pro obranu, ale ne pro útočné operace. Pokud by se Rusko skutečně připravovalo na útok na NATO, bylo by na nejvýš logické soustředit úderné síly, tisíce tanků a obrovské množství pěchoty v Kaliningradské oblasti. Nic takového však není pozorováno a v moderních podmínkách to nelze utajit. O to překvapivější nedávné prohlášení polského prezidenta Andřeje Dudy, že ruské vítězství v konfliktu na Ukrajině by mohlo vést k válce s NATO. Ruské vedení dalo jasně najevo, že takové předpovědi nezdílí. Je však třeba si uvědomit, že prezident Duda je v podstatě chromákachna. Je chráněncem konzervativní strany právo a spravedlnost, která loni prohrála volby s liberální koalicí vedenou Donaldem Tuskem. Mezi prezidentem Dudou a Tuskovou vládou hoří ostrý konflikt. Vnitropolitická situace v Polsku je v podstatě studenou občanskou válkou, kdy na jedné straně stojí tradicionalističejší katolíci, právě jejich zájmy vyjadřuje právo a spravedlnost, a na druhé straně stoupenci moderních západních uvozovkách hodnot, kteří vynesli k moci současnou vládní koalici. Konflikt již dosáhl takové incenzity, že začal ovlivňovat zahraniční politiku polského státu. Kaliningradský politolog Aleksandr Nosovič uvádí nedávný příklad, kdy Andřej Duda nejprve slíbil Vladimíru Zelenskému předat polské raketové zbraně kijevskému režimu a poté se Tusková vláda od těchto slibů distancovala. Polonisté věřili, že při vší hloubce rozdělí Polska na liberály a konzervativce si obě frakce vládnoucí třídy zachovají bipartitní konsenzus v klíčových otázkách směřování země, ať už jde o členství v NATO nebo spojenectví s Amerikou. Podpora Ukrajiny v jejím boji s Ruskem byla o to více součástí tohoto koncenzu. Současná hádka o rakety je erozí těchto základů, zdůrazňuje expert. V tomto boji má Tusk dispozici více Harvardových prostředků a pák vlivu, zatímco Duda zůstal odkázán na křestění hlasitými prohlášeními. Mimochodem, ne nevšechen polský tisk pracuje pro eskalaci. Nedávno nejčtenější portál v zemi Onet.pl zveřejnil článek, v němž podrobně vysvětluje, že Polsku válka s Ruskem nehrozí, protože Moskva se nechystá zaútočit. Jak zdůrazňuje novinář Vitold Juraš, aby se rozhodli do války, museli by se rusové nejdříve zbláznit. Jak však zápětí podotýká, vůbec nic nenasvědčuje tomu, že by se Putin zbláznil a lidé kolem něj se také v žádném případě nezbláznili. Politolog Stanislav Stredmilovsky, známý odborník na Polsko, nyní upozorňuje, že polská armáda udržuje kontakty se svými ruskými kolegy, aby se vyhnula nežádoucím incidentům. Jako příklad, Sremidlovsky uvádí nedávnou skutečnost, která se odehrála 20. června. Toho dne velení polské armády oznámilo: Balon, který se utrhl od svého úvazu, vletěl do polského vzdušného prostoru ze směru od Kaliningradské oblasti. O pravděpodobnosti přiblížení objektu již dříve informovali příslušné ruské služby. Polská armáda upřesnila, že let balonu byl monitorován a nepředstavoval žádné nebezpečí. Tato klidná reakce armády vyvolala v polském tisku zmatek. Zejména list řeč napsal, že Moskvě nelze věřit a že v tomto případě šlo o jeden z mnoha pokusů otestovat reakci armády a státu na krizovou situaci. Podobně se vyjádřil i polské ministerstvo zahraničí. Polský minister obrany Vladislav Kosiniak Kamiš však kontroval, že pokud by se jednalo o provokaci, žádné informace by od ruské armády nedostal. Polští vysocí důstojníci kompetentně vyhodnocují situaci, adekvátně vnímají informace od svých ruských kolegů a v patřičné míře jim důvěřují. Tím se polská armáda vyrovná polským diplomatům, kteří jakoby neměli v hlavě pojistky a více se starají o vlastní popularitu na sociálních sítích než o práci na deeskalaci napětí mezi Varšavou a Moskvou, zdůrazňuje Sremidlovsky. Je třeba dodat, že se zdá, že takové vystřízlivění není jen v armádě, ale také na ministerstvu vnitra, kde oznámili, že není třeba posilovat hranici s Kaliningradskou oblastí. To je rozdíl mezi Polskem a pobaltskými státy, které jakoby ztratili schopnost kritického myšlení a horečně posilují své hranice s Ruskem. Čerstvá skutečnost. 17. července zveřejnil lotyšský prezident Edgar Crinkevič na sociálních sítích své fotografie z východních hranic, kde se aktivně instalují protitankové ježky. Posloucháte-li retoriku pobaltských představitelů, není nyní nic důležitějšího než posílení hranic, kvůli tomu lze obětovat zájmy obyvatel při hraničních regionů. Podle litevských, lotyšských a estonských úřadů Představuje Rusko dvojí hrozbu. Za prvé, podle jejich názoru, může Moskva zorganizovat přímý ozbrojený útok. Za druhé, se Litva, Lotyšsko a Estonsko velmi obávají, že Moskva zorganizuje na jejich hranicích hybridní útok a jako zbraně použije davy upechlíků z třetího světa. Zároveň je zajímavé, že Poláci a po Baltí vyvodili ze stejných skutečností zcela odlišné závěry. Žádné masové útoky uprchlíků z ruského území na Polsko a po Baltí se nekonaly a nekonají. V důsledku toho Varšava odmítla budovat na svých hranicích s Ruskem jakákoliv mimořádná opevnění. Po Baltii naopak tato opevnění v potu tváře buduje. Například Estonsko oznámilo vytvoření 600 pohraničních bunkrů za 60 milionů eur. A to je teprve začátek rozsáhlé výstavby vojenských opevnění na hranicích s Ruskem po Baltí draze zaplatí za přerušení sovětského energetického spojení. Vzniká tak anekdotická situace podobná té, která se před půlstoletím odehrála v Albánii. Albánský diktátor Enver Hodža se počátkem 70. let trochu zbláznil a v rámci tohoto procesu si vzal do hlavy, že jeho nepřátelé nespí a vidí, jak se zmocnit jeho rodné Albánie, rejského koutu, lahůdka pro každého kapitalistického dravce. Nařídil tedy výstavu bunkrů, v níž by se armáda a partizáni mohli bránit útočníkům. Za 13 let od roku 1972 do roku 1985, tedy do doby, než Hodža zemřel a jeho nástupci tento schizofrenní program omezili, bylo postaveno asi 200 tisíc bunkrů. Tato akce sežrala značnou část rozpočtu zbídačené země, odebrala prostředky z programu výstavby škol, nemocnic a silnic. Na Albánii se samozřejmě nikdo nechystal zaútočit. Těch 200 tisíc bunkrů dodnes stojí po celé zemi. V žádném případě je nelze upravit pro civilní použití. Drogově závislí si do nich chodí prodávky, dávky, mladí lidé je používají jako úkryty pro soulož, bezdomovci v nich přestopávají je to největší pomník paranoje, říká historik Jurij Komoljatov. Poláci se možná dokážou vyhnout přílišné albanizaci. Po Baltí rozhodně ne. A do třetice něco z Ukrajiny. Je tu komentář Jiřího vyvadila. Dost bylo Ukrajiny. Stále máme v uších ty rády současných západních politiků ze samitu NATO, podporujících nezvratitelnou cestu Ukrajiny do NATO. Nože, pánové a dámy by pomalu na své sny měli zapomenout. Donald Trump si vybral proti ukrajinského exponenta. Fialo, Pavle, můžete plakat. A případně i oba odstupte. Protože na rozdíl od Orbána či Roberta Fica, kteří jednoznačně počítají s vítězstvím Ruska, jste úplně mimo. Tématu se věnuje Suzanne Lynch na politico.com. Senátor za stát Ohio prosazuje americký izolacionalismus a staví se proti pomoci Ukrajině. Od února se rétorika Lonce jen přitvrdila, když zdvojnásobil své přesvědčení o zahraniční politice ve stylu Donalda Trumpa Amerika na prvním místě. Evropa už spanikařila kvůli druhému Trumpovu prezidentství a jeho důsledkem pro americkou zahraniční politiku. Z oznámení Lence jako protikandidáta Donalda Trumpa v listopadových prezidentských volbách se tento poplach jen vystupňoval. Trump oznámil svou volbu na sociální síti Seychelles v pondělí krátce poté, co v Milwaukee odstartoval republikánský národní sjezd. Po dlouhém zvažování a přemýšlení a s ohledem na obrovský talent mnoha dalších jsem se rozhodl, že nejvhodnější osobou pro převzetí funkce viceprezidenta Spojených států je senátor Vons z velkého státu Ohio, uvedl Trump v samostatném prohlášení. O několik minut později se v sále ozvalo skandování JD JD. 39letý senátor je jedním z nejvíce izolacionalistických členů republikánské strany. Je vehementně proti použití dalších finančních prostředků na pomoc Ukrajině a odsoudil to, co považuje za přílišnou závislost Evropy na Spojených státech, pokud jde o vojenské investice. Protože je velmi pravděpodobné, že Donald Trump bude 5. listopadu tohoto roku zvolen prezidentem USA, stojí za to si přiblížit tohoto muže. V dlouhém rozhovoru pro politiko na únorové mnichovské bezpečnostní konferenci J.D. Vance, někdejší Trumpův kritik, vyložil svůj postoj k tomu, proč by Amerika neměla Ukrajině pomáhat. Prostě nemáme výrobní kapacity na to, abychom do nekonečna podporovali pozemní válku ve východní Evropě. A myslím si, že je povinností vůdců, aby to formulovali pro své obyvatele, řekl Vons pro politiko Global Playbook. Jak dlouho to bude trvat? Kolik se očekává, že to bude stát? A co je důležité, jak vlastně máme vyrábět zbraně potřebné k pomoci a nebo podpoře Ukrajinců? Zeptal se. Po svátných sálech hotelu Bayerische Hof v Mnichově byly takové řeči svatokrádeží, každoroční mnichovská bezpečnostní konference totiž dlouho šampionem transatlantické obrané a bezpečnostní spolupráce, navštěvované takovými osobnostmi americké zahraniční politiky, jako je zesnulý John McCain a prezident Joe Biden, kteří pevně věřili v mezinárodní řád založený na pravidlech, který řídil transatlantické vztahy v desetiletích po druhé světové válce. Při svém prvním vystoupení na mezinárodní konferenci na vysoké úrovni v únoru však vonc vynechal setkání prezidenta Volodymyra Zelenského s ministrem zahraničí Dmitrem Kulebou a skupinou senátorů z obou politických stran na okraji schromáždění. Nemyslel jsem si, že se naučím něco nového, řekl severu politiko. Od února Vonsová retorika jen přitvrdila, když znásobil, zdvojnásobil své přesvědčení o zahraniční politice ve stylu Trumpa, Amerika na prvním místě. V dubnovém projevu na půdě Senátu kritizoval Evropu za to, že neutrácí dost na obranu. Evropané nám už tři roky říkají, že Vladimír Putin je existenční hrozbou pro Evropu. A tři roky nereagovali, jako by to byla pravda, řekl a kritizoval zejména Německo za to, že neutrácí 2% svého HDP na obranu. Hrál také ústřední roli ve snaze zamítnout návrh zákona o pomoci Ukrajině předsedy sněmovny reprezentantů Majka Johnsona na začátku tohoto roku v Senátu. Jeden z vysoce postavených představitelů EU řekl v pondělí večer Severu politiko, že jmenování Vance je pro Ukrajinu katastrofou. Vonso a skepse ohledně fundamentální opory v uvozovkách mezinárodního řádu založeného na pravidlech přesahuje zahraniční politiku. Senátor z Ohája, jehož bestseller Hillbilly Littery, zachytil jeho vlastní výchovu v americkém rezavém pásu, se již dlouho zasazuje o zájmy amerických dělníků a důležitost amerického výrobního sektoru. Očekávejte, že bude obhajovat ekonomický obrad dovnitř a tlačit na Čínu, pokud bude v listopadu zvolen viceprezidentem na republikánské kandidáce, což je pro Brusel další bolehlav, protože EU se snaží napravit pošramocené obchodní vztahy mezi Bruselem a Washingtonem. A k tomu i jsou dvě poznámky. Ta první se týká toho, čemu se říká mezinárodní řád založený na pravidlech. Nevím, co ten blábol znamená, zřejmě plný souhlas s agresivní americkou politikou, která porušuje vše, co jí mezinárodní řád předepisuje. A druhá, nevím jak pro vás, ale pro svět, který se vrací k normálu, je to skvělá zpráva. A nyní se s necenzurovanou pravdou podíváme do Švýcarska. Švýcarské úřady odebrali dceru rodičům, kteří odmítli povolit její změnu pohlaví. V mnoha zemích Evropy se postupně přijímá šílený tanc zákon, který se postupně přetváří tak, aby byla změna pohlaví co nejjednodušší. Na jedné straně umožňuje, aby se kdokoliv bez operace či hormonální terapie prohlásil za jiné pohlaví, na druhou stranu umožňují změnu pohlaví stále mladším dětem. U nás má být prozatím přijat zákon, který umožní změnu pohlaví i bez operace, nicméně lze očekávat, že i zbývající součást tohoto zákona se postupně přizpůsobí době. Jde právě o umožnění změny pohlaví i pro nezletilce, v Evropě je hranice různá, většinou je to 14 až 15 let, nicméně blokátory puberty se podávají třeba už osmi desetiletým dětem. Aby bylo možné takto prznit děti, tak do určitého věku s tím musí souhlasit rodiče. A pokud nesouhlasí, nevadí, dítě se jednoduše rodičům odebere. A to mnohdy tak, aby ke svému potomkovi neměli rodiče žádný přístup. Co kdyby se jim podařilo své dítě přemluvit a od změny pohlaví ho odradit? Transzákony má již nějakou dobu zavedeno také Švýcarsko kde se odehrál příběh, který je noční můrou většiny rodičů. Cera, kterou zřejmě indoktrinovala internetová propaganda, začala tvrdit, že se cítí být chlapcem. Rodiče si uvědomili, že jejich dítě bylo zmanipulováno, nicméně škola a stát to vidí jinak. Cera byla rodičům odebrána, aby bylo možné v indoktrinaci a tedy později změně pohlaví pokračovat. Dospívající dcera rodičů žijící ve švýcarské Ženevě je už více než rok odloučena od své rodiny poté, co její rodiče protestovali proti její změně pohlaví. Případ, který se v současné době odehrává u švýcarských soudů, se soustředí na rodiče, kteří reagovali na problémy s duševním zdravím své dcery, která vyjádřila genderový zmatek péčí a podporou, včetně zajištění péče o duševní zdraví. Obávali se, že jejich dcera je tlačena k unáhleným a potenciálně nevratným rozhodnutím, a proto odmítli blokátory puberty a výslovně odmítli pokus její školy o sociální změnu. Škola výslovný požadavek rodičů ignorovala. Za to, že se snaží chránit zdraví a blaho své dcery, nyní čelí právní patové situaci ohledně svých základních práv jako rodičů starat se o své dítě které nyní pobývá ve vládním útulku a je povzbuzováno k nebezpečným lékařským zákrokům za účelem přechodu na muže. Z bezpečnostních důvodů a kvůli ochraně svého dítěte hovoří rodiče anonymně. Otec řekl, ten příběh je opravdu noční můra. Švýcarské úřady nám odebraly dítě, dceru, které je 16 let. Moje dcera teď žije ve vládním domě. Náš přístup k ní je regulován vládou. Nemůžu uvěřit, že žijeme ve společnosti, kde vám může být vaše dítě odebráno jen proto, že jste se jej snažili chránit. Chceme, aby se naše dcera vrátila domů. Milujeme ji a chybí nám, prosila dívčina matka. Doktor Felix Bellman, vedoucí právník ADF International, řekl – Děti, které zažívají nepohodlí ohledně svého biologického pohlaví si zaslouží, aby se s nimi zacházelo důstojně a potřebují soucitnou péči o duševní zdraví. Tito rodiče vynaložili velké úsilí, aby jim ji poskytli. Tito rodiče prožívají nejhorší noční můru každého rodiče, jejich dítě jim bylo odebráno jen proto, že se snažili ochránit její před ublížením. Důsledky toho jsou zničující nejen pro ně jako rodinu, ale i pro celou společnost. Žádná společnost nemůže tvrdit, že je svobodná, pokud rodiče mohou ztratit svou dceru jen proto, že potvrzují biologickou realitu. Rodiče dívky řekli, jako rodiče bychom udělali cokoliv, abychom ochránili naše děti před újmou. Chceme pro naše děti to nejlepší. Milujeme je a chceme z nich vychovat čestné, laskavé a sebevědomé dospělé, jak naši dceru, tak našeho syna, každého svým vlastním způsobem. Ale právě teď je naše dcera stále nezletilá a právem patří do našeho domova, kde jí můžeme pomoci projít životními problémy způsobem, který je nejlepší pro její dlouhodobé zdraví a štěstí. Pozadí a ideologický genderový jednorožec v roce 2021 po dalších problémech s duševním zdravím tehdy 13-letá dívka řekla svým rodičům, že se cítí být chlapcem. Stalo se tak po pandemii covidu, kdy trávila značné množství času sama ve svém pokoji a online. Rodiče vzali svou dceru do nemocnice, aby jim tam pomohli. Po rychlém 30-minutovém setkání s lékaři, při kterém jí byl ukázán ideologický diagram genderového jednorožce, lékaři řekli, že jejich dcera může trpět genderovou dysforií. Genderový jednorožec je kontroverzní diagram založený na mylném předpokladu, že pohlaví člověka se může změnit a že jeho pohlaví je založeno spíše na pocitech a vůli než na biologické realitě. Lékaři řekli rodičům, že jejich dcera by měla brát blokátory puberty, což rodiče odmítli. Místo toho se rozhodli, že pro ní zajistí soukromou péči o duševní zdraví. Během tohoto období začala škola proti výslovnému přání rodičů dceru sociálně transformovat. Sociální přechod, jak ukázala Kesrevi, Dláždí cestu nevratným fyzickým intervencím, jako je užívání blokátorů puberty, hormonů opačného pohlaví a chirurgického mrzačení. Rodiče se se školou podělili o recenzovanou lékařskou a vědeckou literaturu, která vyjádřila vážné obavy ze sociální tranzice podělili se také o revidovanou vládní politiku rostoucího počtu evropských zemí, které se odklánějí od genderově pozitivní léčby kvůli rostoucím důkazům o její škodlivosti. Po námitkách rodičů proti přechodu jejich dcery se škola spojila se státní agenturou pro péči o děti, Veskrace SPMI a vládou financovanou transaktivistickou organizací Le Refuge. Svolali schůzku s rodiči, na které byli rodiče obviněni ze zneužívání za to, že hledali jinou péči pro svou dceru. Úřad pro ochranu dětí později rodičům řekl, aby prostě akceptovali, že mají syna. C. byla oddělena od rodičů v dubnu 2023 na základě soudního příkazu, který umístil do vládou financovaného útulku pro mládež. Transaktivistická organizace a agentura pro ochranu dětí se jí snažili přesvědčit, že odborník na duševní zdraví, kterého jí poskytovali rodiče, je transfob. Vzhledem k tomu, že soud přenesl pravomoc nad tím, které zdravotníky navštěvuje, na stát, bylo jí dovoleno tuto péči zastavit a může pokračovat v lékařských zákrocích za účelem fyzické přeměny pohlaví. Rodiče se odvolávají proti soudnímu příkazu vydanému 28. února 2024 k předání dokumentů, které by dceři umožnili požádat o změnu zákonného pohlaví v matrice. Žádost o dokumentaci následovala po neúspěšném odvolání rodičů proti obnovení právní pravomoci nad jmenováním lékařů jejich dcery, kterou soud udělil agentuře pro ochranu dětí. Rodiče v současné době čekají na rozhodnutí o svém odvolání ve věci dokumentů. Rodiče se snaží zabránit své dceři v legální tranzici. To by vydláždilo cestu k nevratným lékařským zásahům, jako je použití hormonů opačného pohlaví a operace vedoucí k mrzačení těla, což by mělo vážné důsledky pro její zdraví a pohodu. Amy Gallagherová, zdravotní sestra pro duševní zdraví, která zažalovala britskou kliniku Tavistock, řekla – ten případ je děsivý. Těmto rodičům bylo odebráno jejich dítě státem, který je v zajetí genderové ideologie. Doufám, že rodiče s podporou ADF International přesvědčí právní orgány ve Švýcarsku, že toto není cesta, kterou bychom se měli vydat a dítě se rychle spojí se svými rodiči. Švýcarské orgány by měly vzít v úvahu výsledky kasovy zprávy a rostoucí názor, že potvrzení transgenderismu je nebezpečné. Doufejme, že celá Evropa bude následovat NHS England a bude prosazovat důležitost důkazní základny pro léčbu dětí, které zažívají úzkost ve vztahu k jejich biologickému pohlaví. Doktor Belman uvádí, švýcarské úřady jasně porušují mezinárodní a národní právo, když oddělují tuto dívku od jejich rodičů. Nejenže se tito rodiče nedopustili ničeho špatného, ale rozhodně musí mít své dítě navrácené domů a nemají žádnou povinnost souhlasit s požadavky úřadů na povolení nebezpečných lékařských zákroků. Dále mají právo a povinnost chránit svou dceru před škodami této ideologie. Švýcarsko musí okamžitě jednat, aby vrátilo toto dítě jeho rodičům a vypořádalo se s nehorázným překročením pravomocí ze strany školy, nemocnice a agentury pro péči o děti, které umožnilo, aby se tento scénář noční můry rozvinul. A teď si dáme komentář Jindřicha Kulhavého. I e nadhled live. Měli bychom si určit jisté priority. Okurková sezóna rozhodně letos není tím čím bývala v období jiných prázdnin. Řešení je mnoho zásadních věcí, které možná lidem na dovolených unikají, ovšem svou důležitostí a nebezpečím jsou pro další vývoj podstatné. I proto se dějí v době, kdy řada z nás vypnula svou pozornost a užíváte si kde si úvody. Pokus zabít Donalda Trumpa pod dohledem odstřelovačů spadajících pod vedení kohosi, kdo mohl mít na úspěšnosti atentátu zájem, se stal ústředním motivem nejen víkendových zpráv. Záběry z místa činu evidentně ukazují skutečnost, kdy ex-prezident mírně po výstřelu pootočil hlavu, což mu zachránilo život. Teorie o malém množství krve jsou vylhané, protože i hned po zásahu je jeho ušní boltec krvavý a krev se objevuje i na obličeji. Představa, že šlo o divadlo, zní občas i od těch, kteří sice nejsou příznivci Bajdna, přesto se zabývají jinými teoriemi, například o ploché zemi. A tvrzení o iránské stopě vyšlé u nás ze CNN musí rozesmát už i naprostého ignoranta. Hledat za vším konspiraci nemá smysl a tady šlo evidentně o regulární pokus o atentát s přihlížením snajperů připravených poté eliminovat důkazy v podobě chyceného živého vraha. Přestože připravit divadelní představení pro lidi je tak jednoduché, že se musí silně pochybovat i o letadlech bourajících do New Yorkských dvojčat či o výsadcích Apollo na měsíci, tentokrát šlo o připravenou akci nazvanou Zabijte Trumpa že to nevyšlo, může znamenat cokoliv. Lze však doufat, že to bude mít pro svět pozitivní dopad, méně už pro liberály či pro ukrajinské živly. Ti vládnou tvrdou rukou v Evropě. Lajenová si i přes více vyšetřování ze stran několika evropských institucí dělá nárok na druhé volební období. Její kamarádství s Big Farmou má stále silné pouto, o čem svědčí nákupy dalších pseudovakcín, tentokrát proti jakési ptačí chřipce. To však není zdaleka jediný její nedostatek, ona je navíc mimo korupce i synonymem pro Green Deal. Tenhle Evropu devastující prvek liberálního přístupu k životu ještě není zapomenut, nicméně klesající trh s elektromobily a totální propad automobilového průmyslu, nutící výrobce se vracet ke spalovacím motorům naznačuje, že se naším kontinentem prožene jisté zemětřesení. Nicméně liberálové stále pokračují zelené ideologii a nadále trvají na ukončení výsostného postavení Evropy a jejímu urychlenému sestupu na úroveň Afriky, k čemuž přispívají i pokračující migrací. Na české národní úrovni dochází k vrcholné ukázce žitolezectví, kdy se špičky pěti koalice přikládají k nejtvrdšímu ekojádru v EU – pokud si při poplácávání po zádech domluví další pokračování Green Deal u nás, bude to znamenat další skokový pokles životní úrovně našich občanů. Už nyní jsme na tom absolutně nejhůř ze zemí Vyšegrádské čtyřky a další Green Dealovský posun nás dostane na úplný chvost Evropy. V mnohém už na něm bez tak jsme. Přechod na energetické obnovitelné zdroje a kombinace dotací a plateb vysokých emisních povolenek – Obojí jsou zprosté výrazy postrádající v sobě logiku. V oblasti klasické výroby elektřiny nás prostě ekonomicky zrujnují. Přidejme další dopady, tedy vzhůru letící ceny pohoných hmot a většiny ostatního. K tomu ještě šílenost v podobě zateplování všeho, co tady předešlé generace postavili, přičemž jde o naprostý nesmysl, a zeptejme se, kde jinde se podobně zbláznili. Nemluvě o dalších nařízeních spojených s naprostou změnou systému vytápění, přičemž je otázkou času, kdy nám budou chtít ucpat i komíny. V době, kdy Etna a Stromboli bohatě zásobují ovzduší čistě přírodním materiálem. Pokud si myslíte, že už je toho šílenství dost a naše země se blíží pod vedením fialy dnu, pak je ještě třeba připomenout, že celá ta klika kolem něj se chce podílet na obnově Ukrajiny. Sice nikdo neví, co z ní bude, ale především tamní energosoustava je v troskách. My díky šílené sebedestrukční politice budeme mít brzy nedostatek vlastních elektráren, ale Fiala bude mít tendenci financovat nějaké ty ukrajinské ze našich peněz respektive z těch, které si za nás půjčí a naše děti je budou splácet. Skorumpovaná Ukrajina pak bude na tom lépe, než se budeme mít my. Je evidentní, že naše budoucnost má k optimistické daleko. Záměry pěti koalice a liberálů jsou monstrózní, nereálné a extrémně drahé. Green Deal – Antirusismus a proukrajinské smýšlení nás dovede k vysokým nákladům na prostý život. Zvednou nám daně, zajistí propad na dno. Nenávist se rozšíří z Ruska na Čínu, stačí odvetné nařízení týkající se cel a důvodů budou mít eurohujeři až až. Později na Spojené státy, vedené republikánem Trumpem, to proto, že bude ignorovat evropské liberály je nejvyšší čas se fialy a spol zbavit a postavit je před skutečnost, kterou je vyšetřování jejich vlasti zrady. Víme, že je to nereálné, ale pokud jim včas nevystavíme stopku, Šance na návrat naší země alespoň mezi evropský průměr bude po mnoho dalších let nereálný. Moc času už nemáme. Pochopili to Maďaři, částečně Slováci. My bohužel nadále kopeme vlastní hrob a někteří z nás jsou na to ještě hrdí. Jsme před polovinou dnešního monitoru a tak si dáme nekorektní fejeton. Někde jsem četl, že Bílý dům oznámil, že se Biden nakazil covidem a stahuje se do izolace. Projevují se prý u něj mírné příznaky nemoci, má kašel a rýmu. Biden měl vystoupit na akci v Las Vegas, Odjel ale domů a bude v izolaci, oznámil podle agentur Bílý dům. Jeho mluvčí Karin Jean-Pierreová uvedla, že Biden je očkovaný, měl i posilující dávku a má jen mírné příznaky. Dodala, že prezident odjel do svého domu ve státě Delaware, odkud bude nadále vykonávat své pracovní povinnosti. Jeho ošetřující lékař Kevin O'Connor řekl, že Biden už také začal brát antivirotikum pak slovit. Tak mám tak nějak pocit, že ti zleknutí demokrati, Združení v demokratické straně, konečně vymysleli způsob, jak jej dostat se ctí ze hry. Ne protože je senilní, ale protože má covid. Prostě postupný odchod ze scény. Co jsem to řekl? Postupný? Ne, to bylo přeřeknutí potupný odchod ze scény. Podíváme-li se na to v širších souvislostech, tak vidíme, že Big Pharma je dokonalá, protože ten COVID je vysloveně praktická choroba. Máme kandidáta s demencí a nechceme, aby se dál producíroval na veřejnosti a bídu naší strany ukazoval lidem. No jasně, musí do karantény. Ideální příležitost, jak ho na chvíli uklidit z očí, aby zase někde něco neplácal a aby si konečně ochranka mohla odpočinout po tom, co musela ostražitě hlídat, aby nezabloudil při cestě na pódium a potom zpátky. Čím méně bude dovoleb vidět, tím větší má šance na zvolení. Jen se obávám, že to platilo před čtyřmi lety. I když je tu ještě institut korespondenční volby, a díky hlasům, kterému pošle Markéta inteligentní dvousvetrová, drtivě zvítězí a on vystoupá na piedestal. Na druhou stranu si myslím, že to musí být hoax a průhledná dezinformace. Vždyť je ještě v živé paměti, jak někdy v březnu 2021 minister zdravotnictví Blatný prohlašoval, že ten, kdo má ukončenou vakcinaci, neonemocní a nikoho dalšího nenakazí a ten dnešní minister všech nemocí válek veřejně položil otázku, proč se očkuji, aby si na ní v zápětí odpověděl, abych neumřel. Ti, kteří mají krátkou paměť, tak se za dva roky, tedy pokud se celý ten prohnilý systém nezhroutí, se z veřejnoprávních a ostatních nosných médií, jako je Seznam zprávy a Šafrovo Forum 24, dozvědí, že Biden ten covid sejmul tak strašně, že prohrál v první kandidátské diskuzi, protože ten chudák bystrý byl v době diskuze nemocný, takže se nemohl koncentrovat. Jsou zde ale jedinci, kteří do toho vidí a predikují vývoj. Včera říkal, že je v pořádku a nechystá se odstoupit. Dnes odpoledne říkal, že kdyby mu doktor řekl, že je nemocný, tak odstoupí. Večer oznámil covid, takže zítra po obědě, a to jen proto, že je tu časový posun, lze očekávat, že oznámí, že nebude kandidovat. Že ty vůdčí osobnosti amerických demokratů mají nastudovaného českého velikána Járu Zimmermana a jeho legendární vítr z hor. Ostatně ten Zimmerman není jediná inspirace. Je tu ještě troškovo slunce, seno a tak dále, no jen zalovte v paměti. Když vy Trumpa, tak my. To budete koukat. Celé to má nevýdaný progres, abych mluvil tím novodobým ptidepe. Takže s napětím budeme sledovat, kdo zvítězí, kdo bude úspěšnější, jestli atentátníci nebo covid. Ale na závěr musím přece jen před demokraty smeknout a musím je pochválit. Prostě jediná naděje na vítězství je, že Bajdna už nepustí na veřejnost nebo ho vymění. Možná macháně, možná nývlt. Jsme těsně za polovinou dnešního monitoru, a tak si dejme krátkou pauzu. Tu vyplníme písničkou a za dvě a půl minuty budeme pokračovat. Je po krátké pauze a my budeme pokračovat. Jak jsem řekl úvodem, dnešní monitor jsem pojal trochu jinak než obvykle. To proto, že ve druhé části, jak už jsem naznačil úvodem, bude příspěvek, jak se dnes oblibou říká, delší než dlouhý. Takže dnešní druhou část monitoru začneme zajímavou analýzou, která vyšla na portálu Defense pod značkou Handyman už 23. června. Ovšem protože je, jak jsem již předeslal poměrně dlouhá, nepochybuji o tom, že ji málo kdo dočetl až do konce, což je škoda. Myslím si, že v audioformě si určitě poslechnete celou, protože, a o tom jsem přesvědčen, je výborná a tím pádem za to stojí. Takže druhá část dnešního monitoru začíná analýzou nevojenské důvody, proč na to neporazí Ruskou federaci. Přemýšleli jste někdy nad tím, proč se 400 milionů Evropanů s vydatnou pomocí 300 milionů Američanů nedokáží vypořádat v uvozovkách s bandou nemitých mužiků páchnoucích povodce, bojujících jen kalašníkovi a polními lopatkami? Proti armádě vyzbrojené a vycvičené dle standardů NATO? Něco se pokazilo, ale tanky a rakety jsou v tom nevině. Ne, tentokrát vás opravdu nečeká žádná vojenská analýza, kde posoudíme palebné či strategické výhody obou stran bojujících na Ukrajině. Logické vysvětlení toho, proč čím dál tím víc nevítězíme, nehledejme ani v ekonomice. Když totiž pozbíráme dohromady to, co zbylo po rozpadu Sovětského svazu, tedy současnou Ruskou federaci, máme zde sice zemi s prakticky neomezenými přírodními zdroji, ale s hospodářským výkonem měřeným přes HDP pouze na úrovni 60% samotného Německa. K tomu celá Ruská federace disponuje vojenským rozpočtem, který se i přes nedávné zvýšení pohybuje pouze mírně nad desetinou vojenských výdajů tahou na NATO USA. Poměr stran zapojených do konfliktu přímo či nepřímo, tedy součet vojenské kapacity zemí NATO plus Ukrajiny proti Rusku, je ještě markantnější. Z prostého srovnání ekonomik a vojenských kapacit pak vyplývá, že trpaslík momentálně deklasuje obra. Snaha dostat Ukrajinu do NATO zatím znamenala přes 800 dní ostého válečného konfliktu, přes 300 miliard amerických dolarů a 100 miliard eur utracených na vojenské i nevojenské výdaje na naší straně a necelý půl milion v uvozovkách strát, což je jen eufemismus pro zabité a zmrzačené vojáky definitivně vyřazených z boje. Zkrátka nic, čím by se Západ, k němuž se ústy našich představitelů hrdě hlásíme, mohl chlubit. A cože se vlastně pokazilo? Domnívám se, že skutečné důvody, proč papírově mnohonásobně silnější aliance západu nedokáže na Ukrajině vyhrát, leží mimo oblast ekonomiky a vojenství. Z mnoha důvodů, které nás mohou napadnout, považuji za klíčové tři. Arogance. 45 let poté, co se západní liberalismus s obrovskou pomocí Stalinova Ruska, bohužel jen dočasně, vypořádal po druhé světové válce s fašismem, slavil koncem 80. let další velké vítězství. Sovětská říše zla, jak ji na počátku kariéry nazval Ronald Reagan, se v průběhu pouhých tří let rozpadla prakticky sama od sebe. Dokonalá imploze impéria, jak a proč k tomu došlo, to si nechme na jindy, důležitější je, co po ní následovalo. Liberální demokracie reprezentovaná USA přišla o sobě rovného soupeře. Naivní 20-letý jinoch, kterým jsem tehdy bez pochyby byl, si myslel, že stanu na prahu nádherného věku, vysmívaní senilní tlučhubové šli definitivně od válu, Sovětská armáda odvrčila několika vojenskými transporty tam, odkud kdysi přišla, a konečně tak mohl nastat čas skutečné svobody a demokracie. Pak jsem si všimnul, že se to celé nějak zadrhlo. Celé to nadšení z Gorbačovy perestrojky začalo připomínat dobře sehranou taškařici. Varšavská smlouva se vzdala bez jediného výstřelu. Podepsalo se několik smluv o odzbrojení s dávnými spojenci, jsme si mohli konečně padnout kolem krku a v Plzním jim konečně postavit pomník díky Ameriko. Není zač nadšení hlupáčkové. Ptal jsem se tehdy, a na co je teď na to, když je varšavská smlouva definitivně minulostí? Pohla se snad americká armáda z Německa? Ne. Nebo z nějaké jiné základny v Itálii, Řecku, Španělsku? Stručně řečeno, jak elegantně s tehdy důvěřivými Rusi její západní partneři vyjebali. Tvrdá lekce z mezinárodní diplomacie síly a práva založeného na pravidlech znamenala na ruské straně postupnou, ale čím dál hlubší ztrátu iluzí o západu jako takovém. Přestali jsme si navzájem věřit? Po krvavé inscenaci zvané Majdan, následované dvoudílnou etídou minských dohod, které jsme ani omylem nemysleli vážně, pak už nejspíš definitivně. USA si po rozpadu východního bloku upevnili vliv v západní Evropě a rozšířili jej s využitím EU a NATO i na státy střední a východní Evropy. Osobně se domnívám, že jsme se v uplynulých 34 letech sice dopracovali ke zvýšení životní úrovně, ale zaplatili jsme za to postupnou a dobře maskovanou ztrátou samostatnosti, národní suverenity a výrobních prostředků. V českých rukou toho mnoho nezůstalo a nemyslím jen na firmy převzaté zahraničními vlastníky. Už třeba ani většina schvalované legislativy nebo mezinárodní a sociální politiky není pod naší kontrolou. Job down, hlupáčci moji milí. Spojeným státům pak po celou dobu pohodlné neokolonizace střední a východní Evropy zbývala na evropském kontinentu k řešení už jen jediná zapeklitá otázka: Co sakra uděláme s tím Ruskem? Pořád se ho nedařilo definitivně podmanit a předělat dle starověkého hesla Divide et Impera na několik menších, závislejších a poslušnějších celků. Zvláště, když pomilovaném gorbím a veselém ke všemu svolném Jelcinovi nastal obtížně řešitelný problém. K moci se dostal Vladimír Vladimirovič Putin. A ten měl o Rusku diametrálně odlišné představy, než tehdy měli a dodnes mají západní poradci a politici. A tak poslední pozůstavší hegemon USA použil už mnohokrát osvědčenou taktiku nebrat ty v uvozovkách mužiky páchnoucí vodkou, na venek nějak vážně, ale v tichosti tím začít co nejvíce znepříjemňovat život. V politologických pojednáních tuto taktiku dnes nalezneme pod všeříkajícím termínem zadržování Ruska. Pro český mainstream pak jeho zadání vypadalo následovně. Ať už Rusko a Rusové udělají to či ono, bude to vždy terčem posměchu, ostrakizace a neskrývaného pohrdání. U nás v Čecháčkově se to obecně setkalo s velkým pochopením, které by se dalo jednoduše schrnout do zvolání Dobře vám tak, vy nemehla, to máte za 68. rusáci jedny zasraný. Zaslepení tím, že jsme se po podrobení národa mohli přimknout k vítězům studené války, zůstali jsme bohužel uvězněni v myšlenkových stereotypech delby dávno minulé. Jen málo kdo si byl ochoten vůbec všímat, odkud a kam se Rusko postupně vyvíjí a jak moc se za poslední tři desetiletí proměnilo. Adaptabilita a odolnost Arogance a nepochopení Ruska popsané v předchozí kapitole se přímo promítlo do dementního způsobu, jakým se snažíme s Ruskou federací dnes bojovat. Po připojení Krymu k Ruské federaci v roce 2014, které bylo dle mého názoru spíše akcesí než anexí, se oblíbeným sportem v EU stalo uvalování sankcí. Bylo jich jen třináct nebo už čtrnáct balíčků. Počítá je vůbec někdo? Kdyby naši vedoucí představitelé uměli kromě žvanění a hlasování i číst a přemýšlet, přičemž obě dovednosti naraz už ani nedoufám, Snadno by z historie sankční politiky zjistili, že za prvé uvalování sankcí v minulosti nikdy nevedlo ke kýženým změnám režimu v sankcionovaných zemích, ba naopak postiženým národům často nezbylo nic jiného, než se kolem nepochybně nenáviděného a nedemokratického vůdce ještě více semknout. Za druhé sankce jsou jak bumerang a značně postihují i ty, kdo je uvalují. Za třetí Jde-li o významnější ekonomiku s dostatkem surovinových zdrojů, tak sankce v dlouhodobém horizontu paradoxně přispívají ke restrukturalizaci a růstu sankcionované domácí ekonomiky. A za čtvrté, účinnost sankcí je nepřímo úměrná délce jejich veřejného projednávání. V tomto parametru státy EU přirozeně excelují a dávají tím protistraně dostatek času na přijetí opatření, které dopady sankcí minimalizují. Pro Ruskou federaci myslím platí všechny čtyři důvody, proč se uvalování sankcí nakonec minulo účinkem. Albert Einstein si podotkl, že dělat věci stále stejně a očekávat jiný výsledek je čiré bláznoství. Naši čelní představitelé jsou tedy prokazatelně blázni. Rusko za posledních sto let své existence čelilo sankcím po většinu času a když zrovna nebyly sankce, tak byly války. V časech Lenina a Hitlera války horké, v době od Trumana po Reagana pak válka studená. Sankce byly na komunistické země uvalovány prakticky neustále. Husákovi děti si možná ještě vzpomenou, co to byl kokom, Mezinárodní výbor pro kontrolu vývozu koordinovaný USA, který od roku 1949 do roku 1990 se staral o to, aby se do komunistických zemí nedostala žádná strategická technologie nebo výrobek, tedy v podstatě nic. Vzpomínám si třeba na to, jak můj otec v roce 1986 složitě dostával první opravdové PCI XT koupené v norimberském obchodáku do jednoho státního podniku oklikou přes technický bazar, aby šlo legálně koupit čistě za KČS a nemusel se žádat pražské ředitelství o přidělení devizových prostředků na zdlouhavý nákup přes podnik zahraničního obchodu podpořený snad 30 razítky. O spolupracujícím emigrantovi se správným pasem a neoficiálním způsobu směny valut raději pomlčím. Jenže, kdo se bolševika bál, měl na stole při nejmenším osmibitový Robotron 1715 s CPM. Ale to je jen na dokreslení situace na okraji. Nutnost zdolávat a obcházet sankce vedly kdysi k rozvoji RVHP anebo třeba ke vzniku vědecko-technické rozvědky, která od 50. let nedostupné technologie na západě hledala a pašovala je přes železnou oponu. Kde je zvůle, nebo vůle, je i cesta. Jsem přesvědčen, že žádné sankce dnes Ruskou federaci nerozloží. Ruská federace totiž za deset let zcela obrátila zaměření exportu a dnes čile obchoduje se zbytkem světa, pokud se tedy sedm miliard nepochybně pomílených a nedemokraticky smýšlejících lidí dáš mahem nazvat v uvozovkách zbytkem. Uzavření západních trhů řeší prohloubením spolupráce především se zeměmi, které mají, tak jako Ruská federace, z nějakého důvodu západu plné zuby. S Čínou, Indií a nově pak s některými státy Afriky a Blízkého východu a naplno se projevila i odvrácená strana sankcí. Zabavením ruských aktiv v zahraničí a odpojením Ruska od SWIFTu mají všechny země světa v celku jasnou představu, co je může čekat, když nepůjdou západu na ruku. Odpovědí zemí globálního jihu je prudký nárůst mezinárodního obchodu v jiných měnách, než je americký dolar a euro. Třeba číjané dnes nadšeně sdělují světu, že ve druhém čtvrtletí roku 2023 podíl přeshraničních obchodů vyrovnávaných v juanech mezi čínskými a zahraničními podniky dosáhl 49 a překonal tak poprvé americký dolar. Kádáfího v Libii stála myšlenka prodávat ropu za národní měny ještě v roce 2011 život. Dnes za podobné rozhodnutí už na to Saudskou Arábii a Emiráty nejspíš bombardovat nebude. Nemůžeme si dovolit účast v několika konfliktech najednou ani vojensky, ani finančně. Stará dobrá Evropa, obtěžkaná zeleným údělem kulhá a stěžka dýchá. Rusové ale historicky prošli mnohem horšími zkouškami, než kdy byly nějaké sankce a mají je dodnes v paměti. Jen málo národů na světě má reálnou zkušenost s totální válkou. Kromě Sovětského svazu snad už jen Němci a Japonci, u kterých tato nutnost nastala jen o něco později, když se poměry ve druhé světové válce nakonec přeci jen obrátili proti nim. Totální válka v Sovětském svazu znamenala zejména v počátečních letech 1941 42 kromě přímých válečných stát na životech a výzbroji, též totální rozpad hospodářství a zemědělství. Na webu jsem k tomu našel pečlivě zpracovanou 13 dílnou analýzu Ekonomická situace Sovětského svazu v průběhu 1941 až 1942 a spojenecká pomoc lend Lease. HDP Sovětského svazu se v průběhu let 1940 až 1942 propadl o 40%, produkce obilovin spadla o 70%, cukru o 95%, mléka o 50%, hovězího o 50% a vepřového o 60%. Nejenže téměř nebylo čím bojovat, ale najednou nebylo ani z čeho žít. S nemalou materiální pomocí z USA a Velké Británie a za cenu milionů mrtvých, ale nakonec Wehrmacht porazili. A tak jsme se mohli narodit jako Češi. Pro mě to hodnotu má. Pomoc západních spojenců ale nebyla nezištná. Plán Lend-Lease byl v podstatě obrovskou dlouhodobou půjčkou, kdy poskytováním zbraní, strojů a potravin spojenci úspěšně oddalovali tlak Stalina na otevření druhé fronty. Na místo 200 divizí plánovaných v roce 1943 jich o rok později v Normandii stačila jen polovina. Sověti sice spláceli pouze část jistiny a úroků této obří půjčky, za to ale nesli 95 břemeno války v podobě lidských a materiálních ztrát ničeného Ruska. Co mi to jenom připomíná, že by dnešní Ukrajinu? Splácení lentlis částečně v surovinách, mangan a titan a tak dále, a z větší části v chybějících devizách pak zpomalovalo poválečný rozvoj Sovětského svazu. Land Lease byla plně splacena až v roce 1986. Na několik desítek let dopředu je už dnes beznadějně zadlužena Ukrajina, kdysi nejbohatší a nejprůmyslovější část Sovětského svazu, z které za 33 let samostatné existence odešla více než polovina práce schopného obyvatelstva a nenechte se mýlit z počátku pomalý, ale stále se zrychlující exodus Ukrajinců z Ukrajiny do celého světa započal už v polovině 90. let dlouho před Putinovou speciální vojenskou operací. Dluhy státu vždy platí jeho občané, stát jiné než daňové příjmy ani nemá. Hluboce zadlužený stát bez práce schopného obyvatelstva, který přišel o podstatnou část přírodních zdrojů, s postupně a systematicky ničenou energetickou infrastrukturou. No to bude zajímavý člen EU. Už tuším, kdo to zaplatí a jsem přesvědčen, že Rusko to navzdory proklamacím našich politiků opravdu nebude. Co mě na analýze Lentlis Lease v Sovětském svazu dále zaujalo, bylo rychlé znovu vybudování průmyslu a hlavně pak akcelerace objemu a efektivity výroby. Sovětům nezbylo, než před Hitlerem ustoupit, Přemístit téměř 2,5 tisíce průmyslových podniků o stovky kilometrů dál na východ a výrobu v nich upravit tak, aby ji zvládali i ženy. Přesto produktivita práce rostla ročně o desítky procent. U složitějších zbraní, jako byly tanky a houfnice, postupně klesly počty součástek a nutných výrobních operací až o třetinu. Životnost děl a tanku na frontě se počítala na týdny na nejvýš měsíce. Nastala masová výroba válečného, spotřebního zboží. Ono je ostatně jedno, jestli zbraň, ze které vám ustřelí Kebuli, měla perfektně slícovanou pažbu, nebo jestli tank, který vám projel zákopem, měl ergonometricky polstrované sedačky. Sověti a západní spojenci zdolali Hitlera objemem lidí a zbraní nikoli v jejich sofistikovanosti. Sen Hitlera o nějaké Wunderwaffe, která změní průběh války, se ukázal být lichý. A to samé platí i dnes na ukrajinské frontě, kde se jako nejproduktivnější stroje na zabíjení nakonec ukázaly být levné iránské a čínské drony, dnes zdokonalené a vyráběné velkosériově v Rusku. Tank za 4 miliony dolarů je jen drahá choulostivá hračka, kterou nakonec sejme roj dronů po 50 tisících dolarů za kus. A abyste dron v lepším případě sundali z oblohy dolů, musíte jej trefit raketou PVO za milion. To je ekonomická realita války nové generace, se kterou na to rozhodně nepočítalo. A asi ani Rusko, ale to už se stihlo adaptovat na nové poměry na bojišti. Levná hromada nábojů od Kima, levné drony z Iránu a Číny, k tomu vlastní vývoje raket za desetinu ceny amerických zbrojovek, pár počátečních neúspěchů, aby se mohli zbavit neschopných kádrů ve vedení a tak se dnes už dokáží postavit armádě standardu na to dotovanou zeměmi s řádově většími vojenskými rozpočty. Stále odmítáme přijmout neradosnou realitu, která jen sporadicky prosakuje do mainstreamových médií a snažíme se díry zaplácnout propagandou, stejně jako tomu bylo v osmdesátých letech. Co myslíte, kdy zasedne do kokpitu pevní čerstvě přelakované stíhačky F-16 nějaký duch Kieva 2.0? Na druhé straně fronty je už na něj prý vypsána odměna 15 milionů rublů a stíhači MIGů a Sůček uzavírají s obsluhami PVO sásky, kdo z nich sundá z oblohy prvního bojového sokola. Mezitím rusové, mohutné letní ofenzíry ani propagandy nedbaje, sice velmi pomalu, za to ale systematicky postupují vpřed. Jeden z proklamovaných důvodů pro SVO, tedy speciální vojenskou operaci, kterým byla demilitarizace Ukrajiny, se jim krok za krokem daří plnit. Dobře nám tak. Arogancí a dlouholetým podceňování jsme si vychovali dnes velmi schopného protivníka. A tak se po čase ptám spolu s panem Domácím znovu, jaký je plán soudruzy válečníci? Vlastenectví. Pojem vlastenectví vyvolává na tvářích mnohých pobavených ušklebek u obyvatel zemí českých, moravských a sleských zvláště. Po vstupu do EU jsme totiž především moderní Evropané, a slova jako vlast a vlastenectví nám znějí natolik podezřele a vyčpěle, že jsou v médiích a na sociálních sítích předmětem laciné dehonestace, no jo, flastenci. V zemích s odlišnou historickou zkušeností je ovšem vlastenectví vnímáno docela jinak. Češi a Moravané před 80 lety přečkali druhou světovou válku v rámci územně ohlodaného protektorátu Bémen und Meren, třetina území připadla dočasně říši a Slováci měli vedle svůj štát. Za šest let nad vlády říše zahynulo dle bádání historiků vojenského ústředního archívu asi 343 tisíc Čechoslováků ze 14 milionů obyvatel tehdejšího Československa. Především díky činnosti zahraničního odboje na západní frontě, zejména Leci, i na východní frontě, první československý armádní sbor v Sovětském svazu, jsme byli po válce velmocemi uznáni za součást aliance, která přispěla k porážce fašismu. A teď zkusme vnímat trochu jiná čísla. Sovětský svaz měl podle sčítání lidu v roce 1939 170,5 milionů obyvatel. Za necelé čtyři roky Velké vlastenecké války padlo 9,8 milionů vojáků Rudé armády a celkový počet obětí přesáhl 620 milionů, což bylo přes 15 obyvatelstva. Dýcháte ještě? K tomu dále připočtěte podobný počet přeživších invalidů a nezapomeňte na 15 milionů syrotků. Prakticky každá rodina v Sovětském svazu o někoho blízkého buď přišla, nebo se musela o někoho nemohoucího postarat. Dokážeme si takovou kumulaci utrpení vůbec představit v dnešní době? Náš národ byl na tom o něco lépe. Nebyli jsme určeni k vyhubení ale dle tehdejší německé dokumentace k podřadné práci a postupné germanizaci, které zahrnoval plán nazvaný Konečné řešení české otázky. Entlezung der tschechischen Frage. Naštěstí postupující rudá armáda obětovala při našem osvobození 104 000 vojáků a američané přispěli na vrch čtyřmi stovkami správných chlapců, aby se ďábelský plán třetí říše nakonec neuskutečnil, a zachovali jsme si českou kulturu, jazyk a národní identitu. Rusové od těch dob nenávidí fašisty a fašismus ve všech jeho podobách, zjevných i skrytých, a pokud si za těmi šílenými čísly zabitých a zmrzačených dokážete představit alespoň pár konkrétních lidských tragédií, tak se není čemu divit. A jsou ve své nenávisti k fašismu dodnes konzistentní. Na rozdíl od západu, z nich třeba Kanada se v průběhu let stala zemí až natolik liberální, že je zde možná i nepokrytá adorace příslušníků SS na nejvyšší státní úrovni. A neomlouvejme to tím, že nás Evropanů se údajná neznalost kanadských poslanců netýká. Jedním z úkolů 14. divize SS Galicien, oslavovaného bojovníka proti Rusům Jaroslava Hunky, byla totiž likvidace slovenského národního povstání. Konkrétně 14. divize SS má mimo dalších zločinů proti obyvatelstvu spáchaných na Ukrajině, Polsku a Slovensku na svědomí třeba vyvraždění a vypálení obce Mladoňova u Lise pod Makitou, dne 29. října 1944. Hnus velebnosti. Zvláště těm našim klávesnicovým válečníkům by prospěla taková místa občas navštívit a popřemýšlet, o čem že ta válka doopravdy je. O zabíjení nepřátel s co nejmenšími vlastními ztrátami a náklady, jinak řečeno máme spoustu nových možností, jak vyzabíjet velké množství lidí pohodlně na dálku. Většina vojáků na ukrajinské frontě zemře, aniž by nepřítele vůbec spatřili. Smrt dnes nosí drony, klouzavé bomby FAP a termobarické raketomety Solncempiok. Jaký predikují další vývoj války na Ukrajině? Zatímco Západ bude každou další výzvou a konferencí přesvědčovat sám sebe v jednotě a podpoře Ukrajiny a blamovat celý svět, že je možné Rusko v konvenční válce porazit a to už brzy, budou rusové dál dělat to, co se v každé válce osvědčilo ze všeho nejlépe. Prostě postupně zabijí každého, kdo se jim postaví na odpor. Netanyahu to na územích osídlených Palestinci jen tak mimochodem dělá úplně stejně jen s tím rozdílem, že s ohledem na hustotu osídlení a místní infrastrukturu jsou následky pro Palestince natolik devastační, že se dá mluvit o skutečné genocidě civilního obyvatelstva. Vzkaz z Ruska je podle mě jasný. Žádný Gorby tu už není a ani nebude pokud chcete o míru znešeně mluvit, ale nechcete s námi o něm skutečně jednat, je nám to jedno. Cítíme se být expanzí na to ohroženi a vyřešíme si to po svém. Než vám to dojde, postoupíme tak daleko do hlouby Ukrajiny, jak to bude jen možné, pomalu, systematicky. A jsme v tom už zase opravdu dobří. Druhá teze speciální vojenské operace, kterým je denacifikace Ukrajiny, se zatím naplnit nepodařila. Třeba takový Bandera se Šuchevičem jsou nadále ukrajinskými národními hrdiny, kterým jsou stavěny pomníky a po nich jsou pojmenovávány ulice. Že je podpora nacizmu na Ukrajině blábol? A Google mapy používat umíte? Zkuste si v Kijevě najít Stepana Bandery Ave nebo Rumana Šucheviče Ave. Jsou tam, že? A nedaleko od západního konce prospektu Stepana Bandery pak najdete i rokli Babiar. Co se tam od 299. do 39.41 dělo za podpory ukrajinských polovojenských oddílů, jak je dnes eufemisticky nazývají, to si laskavě včas nastudujte, některá fakta z internetu mizí fakt rychle. Z denacifikací míst a především myslí obyvatel na Ukrajině budou mít rusové ještě hodně práce. A nejenom tam. Byť je pro rusko-ukrajinská armáda stále zdatný soupeř, v jednom podstatném parametru, který dle mého nakonec válku rozhodne, Ukrajinci prohrávají od počátku trvání speciální vojenské operace. Poměr mobilizací je dnes nějakých 19 jedné. Tento fakt se nedá skrývat do nekonečna. Slyšel jsem v mainstreamu už mnohokrát, že válku na Ukrajině si nemůžeme dovolit prohrát. Jako by to byl nějaký hokejový zápas o postup ze skupiny na mistrovství světa. Ale jak dlouho si můžeme dovolit do ní nalévat půl miliardy dolarů denně a k tomu patnáce vojáků, které necháme zabít a zmrzačit? Opakuji, válka stojí 500 milionů dolarů a 15 životů každý den a to počítám ztráty jen na té naší straně. Má arogance a cynismus z západních politiků vůbec nějaké meze? Co nám ve vztahu k Rusku zbývá? Myslím, že naší největší historickou chybou ve vztahu k Rusku bylo, že když už se USA a EU ani nepokusili pochopit ruskou mentalitu a pohled na svět, takže jim ani nezreplikovali úspěšnou strategii, jak srazit golema na kolena zcela bez boje. Vzpomínáte na scénu z císařova pekaře, jak nakonec dvořané hrozivého golema přemohli. Ustoupili a jen mu nenápadně naleštili podlahu. Se sovětským svazem a jeho pohrobkem Ruskem bylo za dob Gorbačova a Jelcina možné udělat přesně to samé, pozvat Rusko na lákavě naleštěnou šikmou plochu, stejně tak, jak to udělali později s námi. Dle mého názoru byl zásadním strategickým omylem USA nevyužít roky budované partnerství pro mír a nevzít Rusko do NATO. Rusko vojensky v NATO a hospodářsky v EU by po letech plundrování a zadlužování dnes byl stejně poslušnou a závislou kolonií, jakým je kterýkoliv z členů 27. Německo ani Francii přitom nevýjímaje. Místo toho tu máme Rusko se suscitovanými ambicemi být neopominutelným partnerem na eurazijském kontinentu. Slovo partner si přitom můžete vyložit třeba takto. Jsme tady, chceme být respektovaní a důležitá rozhodnutí se bez nás prostě neobejdou. Stejně tak se ale dnes vyjadřuje i Čína, Indie, Irán, a můžeme to do budoucna čekat i třeba od bohatých států Blízkého východu, některých států Afriky, Jižní Ameriky, nebo třeba Indonézie či Malajzie? Můžeme si my, Evropané, dovolit jim rostoucí suverenitu vyčítat a poučovat je, co mají a nemají dělat a co si mají myslet? Na základě čeho? na základě toho, že EU u svých členů národní suverenitu potlačuje, protože už jen obstarožní dezoláti se cítí býti Čechy, kdežto moderní občané jsou v prvé řadě Evropané. Pokud včas nepochopíme, že naše vidění světa skrz ideologické brýle evropských hodnot už nikoho na světě nezajímá, bude se za pár let na světové scéně řešit jiný problém. Co sakra uděláme s tou zaostalou Evropou? Která umí druhé tak akorát nasírat poučováním o lidských právech a demokracii, přičemž ani jedno z toho už sami dávno nepraktikují. Vzít znovu Rusko v úvahu jako partnera na mezinárodní scéně, to bude pro naše současné elity kousnutí do hodně kyselého citronu. Doufejme, že u toho už lipánci ani jim podobní nebudou. Dovedete si jen představit, co by asi tak Lipavský dokázal v s Lavrovem poté, co ho v mainstreamu nazval klaunem k smíchu. Od 16. června máme za sebou další předem marnou mírovou konferenci konanou tentokrát ve švýcarském Birgenstoku. Účastníci se rozhodli válku ukončit tím, že se navzájem utvrdili v podpoře jedné z válčících stran. V naší hodnotově orientované zahraniční politice není o nesmysli tohoto typu nouze. Účastníci totiž nepochopili základní tezi diplomacie, která zní. Mír nelze uzavřít s přáteli. Mír se uzavírá s nepřáteli. To řekl Jica Chrabin. A než to naši hodnotově orientovaní politici pochopí a změní myšlení, chování a přístup, proteče na Ukrajině ještě mnoho hektolitrů krve a miliard dolarů za zbraně s municí. Když budu parafrázovat slavnou scénu z Pelíšku, tak dávám klice bývalého prezidenta Zelenského rok maximálně dva. Manažeři zbražských koncernů ještě nejsou dostatečně saturováni jen mi není jasné, na koho se ta prohraná válka nakonec hodí a čím se to pak mediálně přemázne, aby nad tím občan, který tu krvavou šarádu celou zaplatil, moc nepřemýšlel. Ještě, že zkušenosti už máme. Jakže to nakonec bylo s tím Afghánistánem, kde se prý bojovalo i za Prahu? Po neobvykle dlouhém příspěvku přichází na řadu Štěpán Cháp. Černé připojování k elektřině. Jen 12 No, to se uvidí. Počet lidí, kteří se na černo připojují k elektřině, vzrostl o 12 hlásí magazín Forbes s odkazem na společnost NTL Forensic, která se vedle dalších svých kartochylných činností zabývá i odhalováním podobných Jánošíků, jež bohatým berou, aby chudým tedy sobě nadělili. Bude hůz? Jistě, že bude hůz. Čísla černých odběrů jistě porostou, za týden o tom bude jednat vláda. Tento týden zasedá vláda, aby projednala českou verzi Green Dealu a zavázala se k ní, hezky v době dovolených, když jsou lidé myšlenkami u moře nebo na horách, nebo kam ti cestovatelé z těch našich domovin v létě naposledy vyráží. A Green Deal sebou přinese rapidní zdražování hlavně energií. Už teď, jak hlásili seznam zprávy, Češi platí západní ceny za elektřinu, ač platy mají stále východní. Jak dovodila společnost NTL Forensic? Počet černých připojení stoupal jednak se zdražováním elektřiny v posledních dvou letech, ale především se lidé uchýlili k loupežnickému řemeslu v okamžiku, kdy jim končila fixace cen a měli začít platit ono výpalné prošejky, které vláda Petra fiali v předešlých letech zastropovala na dvojnásobku cen, na které jsme závistivě pokukovali za hranice. Ekonom Lukáš Kovanda sepsal pro server Echo24 komentář, kde upozorňoval na jistou účelovost toho, že se česká verze Green Dealu projednává právě v létě. Zdraží zkrátka kde co, často výrazně, takže se nelze divit, že politici i tak zásadní plán, jež by zasluhoval ze vrubnou celospolečenskou diskuzi, chtějí schválit nenápadně. Paradox je to do očí bíjící. Vždyť loni schvalovaný konsolidační balíček se v médiích denodenně přetřásal dobrého půl roku, přičemž jeho dopad na peněženky občanů je ve srovnání s dlouhodobým dopadem české verze Green Dealu zcela zanedbatelný, napsal Kovanda. Teď stojí otázka, jak moc zvedne počet černých odběrů zaváděný Green Deal. Už v roce 2027 bychom měli mít odpojené všechny uhelné elektrárny. Předpokládám, že výstavba dalších reaktorů u Temelína nebo Dukovan bude ve fázi plánování jako už posledních, já nevím, 20 let. Ze Strakovky na nás v roce 27. budou kulit oči při projevech o solidaritě s Německem další a další loutky, které pár let před vstupem tvrdili něco ve smyslu, že Green Deal je zločin proti lidstvu, v kterémž to smyslu se nechal slyšet v roce 2015 Petr Fiala a že vinu na nestabilní situaci jak v energetice, tak i ve vlastních peněženkách mají občané, protože neposlouchali, neposlouchali, když je loutky vábily na solární panely na střechách a zateplování domů a přechod na elektromobilitu, na kterou ti v té době neměli peníze. K věci pohovořil na Twitteru i premiér Fiala. Udivil se, co mu kdo a proč prý vyčítá, když Green Deal schválil Babiš a on jen pokračuje v tom, co Babiš naslouval. Nevím, maně si vzpomínám, jak Franz Timmermans, otec i vrchní ideolog Green Dealu, chválil české předsednictví. Byl překvapen, s jakou až hujerovskou snahou česká vláda Petra Fiali prosadila z Green Dealu vše, co mohla stihnout ze strany Fialovy úderky nebylo slyšet proti sebevraždě Evropy skoro výhrad. Splnili všechno, co jim bylo zadáno a byli natolik hujerovští, že prosadili i normu Euro 7, vůči které se pak po skončení českého předsednictví museli vyhraňovat. Jinak by předčasně zahubili automobilku Škoda Auto. To už ovšem pod předsednictvím švédským sami neměli odvahu se vzepřít Timmermansovu šílenství. Petr Fiala se mohl zapsat do dějin jako ten, který Babišův podpis pod Green Dealem vynuloval a stal se bojovníkem za racionalitu. Místo toho je z něj lhář a manipulátor. K českému Green Dealu, o kterém tady někteří diskutují. Povinnost předložit Národní energetický a klimatický plán schválila v roce 2018 Rada EU mimo jiné hlasem ministrině Novákové za ano. Jeho první českou verzi v roce 2020 schválila vláda v čele s Andrejem Babišem a Karlem Havlíčkem a my. To napsal Petr Fiala 15. června letošního roku. Kde je ta hranice mezi asociálností a sociálním citlivým přístupem? 12% nárůst černých odběrů, zjištěných, tedy pokutovaných a řádně trestaných. Budeme zemí trestanců. Ten počet pokusů o optimalizaci výdajů domácností bude narůstat a šetřit na jídle se nedá do nekonečna. Pak u mnoha rodinných stolů v České republice zazní ta zásadní otázka buď a nebo. Buď zaplatíme elektřinu a nebude co jíst, a nebo se připojíme na černo a jíst budeme. Další možnosti nejsou. To vše spojené s tím, že bude ubývat práce. Liberty Ostrava toho budíš důkazem. Takhle optimalizují velkoprůmyslníci z Indie. České rodině nezbude nic jiného, než optimalizovat. Nahozením udičky na dráty. Elektřina jen pro bohaté. To jsme to dopracovali. Ale nenecháme se odradit a pokračujeme směle dál. A dále nám něco o české televizi řekne Zdeněk Koudelka. Přestupkové řízení s českou televizí Rada pro rozhlasové a televizní vysílání na základě mé stížnosti zahájila 9.7.2024 přestupkové řízení s českou televizí. Nezákonným skutkem byla debata den před volbami Evropského parlamentu 6. června, v níž reprezentovali koalici spolu tři osoby – Předsedové ODS Top 09 a Lidovců by šlo o jeden kandidující subjekt koalici. Ostatní kandidující subjekty reprezentoval vždy jeden zástupce, včetně koalice SPD Tricolora. Česká televize těsně před volbami zvýhodnila vládní koalici spolu. Podle názoru Rady pro rozhlasové a televizní vysílání při zahájení přestupkového řízení České televize, jako provozovatel veřejnoprávního vysílání, provozovatel mohl zvoleným kritériem výběru hostů narušit princip rovné politické soutěže tím, že zvýhodnil volební subjekt spolu, který v pořadu reprezentovali tři zástupci a současně znevýhodnil volební subjekty, které nebyly do pořadu pozvány, přestože měli dle předvolebních průzkumů ve volbách do Evropského parlamentu reálnou šanci na dosažení volebního úspěchu. Provozovatel se tím mohl dopustit porušení povinnosti zajistit, aby ve spravodajských a politicko-publicistických pořadech bylo dbáno zásad objektivity a vyváženosti a zejména nebyla v celku vysílaného programu jednostranně zvýhodňována žádná politická strana nebo hnutí, případně jejich názory nebo názory jednotlivých skupin veřejnosti, a to s přihlédnutím ke jejich reálnému postavení v politickém a společenském životě. Proti hrubému narušování vyváženosti vysílání české televize je nutné se ozvat. Českotelevizní bafunáři nemohou kálet lidem na hlavu a chtít od nich jen peníze, stejně jako v případě, kdy česká televize protiprávně tajila náklady na výrobu pořadů Václava Moravce. Je nutné jednat tak, aby si televizní šéfové uvědomili, že zákon platí i pro ně. Uměle vytvořený způsob zastoupení politických subjektů v televizní předvolební diskuzi byl hrubě pokřivený ve prospěch vládního spolu. Ještě by šlo zkousnout, že televize umožní zastoupení každé strany samostatně, i když kandiduje v rámci koalice, pak by však ale vedle tří zástupců spolu musela připustit i dva zástupce koalice SPD Tricolora, kde však připustila jen jednoho zástupce. To, že vedení zpravodajství České televize jinak hodnotí koalice podle toho, zda jde o koalici vládních či opozičních stran, je projevem pohrdání zákonem, povinností vyváženosti v televizním vysílání i samotnými televizními diváky. Z tohoto pohledu vládou navažené zvýšení koncesionářských poplatků hodnotím jako korupční jednání a odměnu České televizi za to, jak preferuje vládní strany. Odměnu, kterou neplatí vládní strany, ale mají z rozhodnutí vlády Petra Fialy zaplatit všichni lidé. Když jsme se podívali na nepravosti v české televizi, tak se ještě podívejme na něco podobného, na další nepravosti ovšem tentokrát v dopravních podnicích hlavního města Prahy. Kveruland totiž získal dva audity v kauze dozimetr ale až po opakovaných žádostech. Kauza Dozimetr odhalila rozsáhlou korupci v pražském dopravním podniku. Po zatýkání v červnu 2022 politici slibovali hloubkové audity. Querulant získal dva hotové audity až po opakovaných žádostech. Ten první firmy Audit Xantus Servisní odhalil předražené nákupy obrazovek, a rizikové vazby mezi DPP a dodavatelem. Druhý audit provedla Aquo Praha a v něm bylo zjištěno podhodnocení pozemků u Metra Palmovka a nevýhodné smlouvy pro DPP, tedy dopravní podnik hlavního města Prahy. Další tři audity stále ještě nejsou hotové, včetně velkého auditu DPP. Magistrát původně odmítal audity zveřejnit, argumentujíc možným zneužitím. Celková cena auditů je 15 milionů korun. Kverulant kritizuje pomalý postup a podezřívá politiky skrytí dalších kaus. Přestože k zatýkání v kauze Zimetr došlo už v létě 2022 a přestože dva ze zadaných auditů v dopravním podniku měla Praha k dispozici již nejméně od března letošního roku, tak se teprve před koncem června odhodlala podat na jejich základě trestní oznámení. Předmětem trestního oznámení byla zjištění, že některé zakázky byly předražené, že DPP nevýhodně vynakládala finanční prostředky a že v ní byla korupce. Mělo jít o případ předraženého nákupu obrazovek pro dopravní podniky a kontroverzního prodeje pozemků u stanice metra Palmovka. ČTK to 21. června sdělil mluvčí pražského magistrátu Vít Hoffman. Kverulant je přesvědčen, že kdyby se o audity opakovaně nezajímal, tak by praští politici vše zametli pod koberec. Pomalu, ale jistě jsme se přiblížili k závěru dnešního monitoru. Jako poslední příspěvek je tu komentář Jany Markové, který byl zveřejněn na literáte CZ. Umí ještě Fiala něco jiného než servilně, nezaměňovat s neslušným debilně, lhát. Začínám propadat zoufalství, že ne. A není to zoufalství obrazné, protože ani on to obrazně nemyslí. Myslí to smrtelně vážně, smrtelně pro naši ekonomiku, smrtelně pro všechny, co nechtějí žít sdílenou bídu na hraně středověku. Opět máme nejdelší v poměru kupní síly téměř všechno, na co se podíváte, a reálné mzdy v porovnání V4 se od roku 2019 propadají jako země po Kinžálu. I Slovensko je na tom líp. Nenáviděné Maďarsko jede torpédově plus 13,5 my naopak torpédově klesáme na krásných minus 7,5 Nejsme tedy nejhorší jen mezi V4, my jsme nejhorší v celé OECD. Pro představu jsou tam i státy jako skoro válečná Litva, Lotyšsko, skoro krachující Řecko nebo skoro mafiánská Kolumbie. V příštím týdnu má jeho vláda schvalovat českou verzi Green Dealu, který obrátí život na ruby úplně každému z nás. Beze srandy. K horšímu, a to opalník. Hezky potichoučku v době dovolených, asi abyste si tu poslední, na kterou ještě máte, mohli užít. Oni samozřejmě vědí, že to bude mazec a že budeme chudnout dál a dál, že to budeme platit a platit, až nám nezbude nic jen astronomické dluhy, které už teď astronomické jsou že miliardy a biliony půjdou na oltář marginálního evropského znečištění, které sice nezlikviduje celosvětově skoro žádné CO2, za to zcela spolehlivě zlikviduje životní úroveň nás všech. Prý za to ale nemůže, protože to v roce 2018 babiš. Aha, a on je jako co? Jeho poskok? Proč proti tomu teda neprotestoval, když je to tak blbě? Proč se tomu nevzepře teď? Jedním dechem ovšem prý o nic nejde. Aha, tak já vám povím, co je podle Fialy nic. Emisní povolenky nebudeme už platit jen zprostředkovaně za velké producenty v ceně služeb. Emisní povolenky budeme hezky platit teď napřímo v ceně bydlení i dopravy, tedy každý, kdo má tu drzost bydlet a jezdit. Benzín bude cirka o 10 korun, nafta možná o víc dražší. Nebudete na to mít. No a? Choďte do práce pěšky. Nebudete mít práci. Aha, tak nebudete mít problém. Bude se zdražovat parkování ve městech. Auta nežádoucí. Do nemocnice se můžete doplazit. K zubaři se plazit nemusíte. Stejně na něj nebudete mít. Dál budou zdražovat energie, na uhlí zapomeňte. Naši konkurenceschopnost vyřešíme clem na všechno. Dostupné nebude nic, Dvoje boty na rok už bude luxus nejen pro ten milion na hranici chudoby žijících lidí, ale pro každého. Ekomateriály a jejich cena na výstavbu budov způsobí, že nepostaví nikdo už nic. Náklady na stávající úpravu budov způsobí, že na ni nebudete mít. Půjdete pod most, pokud tam ještě bude místo. Spolu se zvyšováním daně z nemovitosti to ve spoustě případů jinak dopadnout nemůže. Hypoteční banky a exekutoři budou mít žně. Zdaží se nájmy, firmy v nájmu udělají pápá. Zákaz hnojiv povede ke zdražování potravin. Jestli to schválí, a oni to samozřejmě schválí, nemá v této zemi smysl se snažit už vůbec o nic. Základní princip nebude rozvíjet a budovat, ale přežít. Cokoliv a jakákoliv vláda by byla lepší, než tahle vláda chaosu a zmaru a lží. Cokoliv. Před závěrem si dejme jeden citát z Orvelova 1984. Minulost byla vymazána, vymazání bylo zapomenuto, lež se stala pravdou. A to už je dnes a v tomto týdnu vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi loučí a na setkání v pondělí ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.